Ahoj, vítám vás u dalšího videa a dneska na téma, co hezkého jsem si pořídila v měsíci květen. Jo, je červen. Teď se mi to trošku jako zamotalo, ale on ten čas tak strašně rychle letí, že já vlastně ani nevím, co je za měsíc. Dělám si samozřejmě legraci. Tak jo, čím bych asi začala? To, že jsme byli s Jeničkou v Londýně, to určitě víte, protože jsme postovali na Instagram i na Facebook dost fotek. Články čtete ještě do teďka. No a já bych asi začala tím teda, co jsem si pořídila tam. A začnu, jak jinak, ženy botama. Když jsme letěli do Londýna, tak jsem si říkala, že bych si chtěla pořídit nějaký hezký barevný šaty. Vyzkoušela jsem hromadu šatů, byli jsme v hromadě obchodů, strávili jsme tím asi 8 hodin, ale prostě jaký barvy si myslíte, že jsem si stejně odnesla? Tmavý. Já ty barvy u obličeje, strakatý šaty a tak, prostě barevná Janča uznala, že to vůbec není pro mě, to není ono. No, ale co vždycky nesklame, jsou obchody s obuví. Aldo, jsou tak sweet. Já když jsem je tam viděla, tak jsem se i hned zamilovala na první pohled. Když jsem si je vyzkoušela, tak prodavač řekl, že prostě jako bez nich odejít nemůžu. A to měl teda naprostou pravdu. Neodešla jsem bez nich, jsou úžasně pohodlní. Mně se líbí strašně tady to černobílý, tady to bílý prošívání na tom černém podkladě, jsou kožený a jsou jako pírko, vůbec nic neváží. No takže Aldo, nevím, jestli je teda mají i tady v Čechách, ale myslím si, že jo, a cena byla někde kolem, tyhle byly teda dražší na Aldo, kolem 3000, no. Někdy jsme prostě my ženy šílený. Jako další, to jsem si teda přivezla z Londýna, taky kabelka. A ta už je teda trošku crazy, jo. To byla hrozně vtipná historka, protože my jsme teda do toho obchodáku šli hlavně pro kufr. Protože samozřejmě už ty věci, co jsme nakoupili, tak se nám nevešly do těch našich příručních zavazadel do letadla. No ale stejně v plánu kufr novej jsem měla. Měla jsem v plánu koupit nový kufr na cestování. No takže jsme byli v obchodě s kuframa. A samozřejmě tam jako to je klasický obchodák, kde mají i různé značky a když jsme slezli teda do posledního patra a šli jsme kolem kabelek, tak Janička se zastavovala u Michaela Korse, protože naše kamarádka chtěla jednu kabelku koupit. No nakonec jsme ji teda vybrali jinou, ale to je jedno. No a já jsem šla teda kolem těch Moschino kabelek, nová kolekce. Jako první mě napadlo, ježiš, ta je nádherná, to prostě bez ní nemůžu odejít. No ale jako na druhý pohled jsem si řekla, panebože, teď je to strašný kýč, já teda asi můžu odejít. No a odcházíme a Jenička říká, víš, já vím, že máš ráda tu černou, ale není už to trochu nuda, vždyť i ty černé barvy můžeš mít takovouhle barevnou kabelku. No obešli jsme asi tak jako dalších 10 různých stánků s kabelkama a stejně jsem se pro ní vrátila. Je to od značky teda Love Moschino. Uvidím, jak dlouho mě bude bavit, zatím mě teda baví hodně, protože je docela i jako prostorná vevnitř. A no je taková sweet na léto, takže se těším, jakože prostě bílý kraťasy a červená rtěnka a tohle bude taková krásný doplněk. Takový krásný doplněk. No takže to je kabelka z Londýna. V Londýně jako takovým jsme vlastně nepořídili moc oblečení, ale spíše teda ty boty a kabelky. Samozřejmě jsme navštívili Primark, ale tam odsud já jsem si odnesla jenom nějakých pár kousků, černý kraťasy, takový rozdrbaný úplně na tělo. No, protože, jak už Janča psala v článku, prostě tam je tolik lidí, že já na to nemám prostě sílu. Nemám sílu zaprvé čekat na kabinku, takže se převlíkám tam venku a to nemůžete úplně všechno, že jo, samozřejmě, no a těch lidí teda tam, to jsem ještě nikde neviděla. No a jako další, tedy ne už v Londýně, tady v Čechách, protože začíná být teplo, tak jsem potřebovala nějaké opalovací mléko si pořídit nový. Většinou používám ty od, teď jsem se zasekla úplně Pizboy nebo něco takového, ale tohle to mi doporučila kamarádka. Je to Mytos a je to vlastně řecký produkt a najdete ho na www.fashionplanet.cz, kde já si teda tyhle mytosy objednávám, mám ráda od nich i mydlo na ruce, tak krásně voní, krémy na tělo a velmi příjemný to je. Tady to je vlastně přírodní olej, třeba olivový, jojoba a tady to je opalovací 15, což ještě teda teď už jsou venku 30, ale normálně, když je kolem 20, tak se mažu, teda když mám teda kraťasy, no, tak se mažu opravdu celé tělo a tohle to je teda 15 a je to olivový olej. Je to všechno v biokvalitě, takže
Je to prostě lepší. Teda aspoň pro mě, já už se snažím vybírat takovýhle jako produkty bio, eko a tedy. A jako další, tenhle měsíc teda tam toho moc mít jako nebudu, protože zase jsem neměla takový jako nákupní šílenství. Já mám vždycky jako takhle jako zmizím z té kamery a pak se tam vrátím. Tak, Sephora, lesky narty. Janička, ten červený, měla v Londýně a já jsem zapomněla moji rtěnku na pokoji a byli jsme v jednom klubu a já jsem se ho od ní půjčila. Já lesky teda jako moc osobně ráda nemám, protože si myslím, že mi i víc slušejí rtěnky. No a prostě jsem ho použila, no mě překvapilo, jak on jako zaschnul na rtech a byl jako matnej. Říkám, tak to je super. No takže jakmile jsem se vrátila, zastavila jsem se v Sephoře. No a proč 3? Protože Sephora zrovna teď má aktuálně akci 2+1 zdarma. Jeden vyjde na 290 korun, což jako není zas taková darda, protože třeba takový jako Lancome stojí 600-700 korun. No, jsou teda matný na rtech a když je nanášíte, tak musíte si dávat pozor, abyste opravdu obkroužili ty rty hezky, abyste to vykreslili, protože znáte to, vemete lesk, uděláte hrcvrc, protože víte, že to je lesk, ale tohle to opravdu se na rtech změní na rtěnku. Takže je důležitý rty hezky vykreslit a já teď na rtech mám tenhle ten růžovej, já nevím, jestli to teda vidíte úplně, ale je to taková úplně jako pink. No krásný. A musím říct teda, že jako nevysušuje. A během dne já si třeba na to navrstvím jelení lůj trošičku. Ono se to nesmaže, ale jsou takový jako hezky vláční, takže tak. A dokonce se dá vrstvit, což některý třeba, co já mám od Essence matný, tak ty se vrstvit nedají, ty se prostě jako drolej. Tak, to je tohle. Já se teda napiju, já se omlouvám, protože dneska venku je 32 stupňů. A já zůstávám zalezlá, protože tyhle ty vedra v centru Prahy moc nemusím. A pokud se nejde k vodě, tak to... To je tak dobrý. No, normálně piju vodu, jo, ale teď potřebuji nějaký cukr. Jo. Určitě znáte. Já to kupuju teda tady u nás u baráku, u Vietnamců a mají tam různý příchutě. Tohle nějaká borůvka nebo něco takového. A hezky mě to nakopne B6, vitamin B1, B12, guarana. Tak. Jako další, tak teď budu muset teda vstát. Tak, jako další. Tak, Zoevu už jsem vás představovala v minulém videu. A to je to teda Zoe, no já bych zašla teda od začátku. Objednávala jsem si tam minulé turtinku a ty štětce, které jsem potřebovala nový. No a potom jsem tam samozřejmě zase zabrousila a našla jsem tam, jsem řekla zabrousila, že bych to zabrouslila. Jako můj slovník někdy jako a hledání slov, ty je zajímavý. No takže jsem tam prostě našla něco hezkého, dalšího a učím se teda stínovat oči. No a objednala jsem si tu krásnou paletku. Takhle, nevím, jak teda vidíte ty barvičky. Ale já mám ráda třeba dát takhle jako ten světlý stín tady jako po celým až pod obočí a potom hezky jako takhle do stran to tmavší, do vnitřního světlejší stín, to určitě všichni moc dobře znáte, jak stínovat oči. No a tahle ta paletka mě vždycky jako překvapuje, které je to podruhý, ale jak nádherně to přišlo zabalený, jo, protože když to přišlo, tak já si říkám, ježišmarja, ta paletka je asi nějaká veliká, tak velká krabice. Nehle, to bylo takováhle krabice velká, nádherně převázaná hnědou mašlí. Když jsem to vyndala, tak manžel říká, máme nějakou bombonieru doma, to si od někoho dostala. Ne, takhle oni prostě krásně jako zabalili ty stíny. A do toho tam byla takhle krásná čokoláda. Takže tu já si hned potom dám. A zlatý papír, no já jsem prostě nadšená. Nestojí to žádný dardy, ale přitom jako, když vám to pošlou, tak do toho dávají jako ze sebe. Je to prostě vidět, že to dělají lidi, kteří to baví, kteří to nedělají kvůli tomu zisku, aby prostě nahrabali spoustu peněz, ale že prostě tu kosmetiku mají rádi a hýčkají si ji, protože jiný e-shopy, objednáte si prostě lesk na rty, hodí to do obálky, pošlou vám to. Zoeva SK prostě ne. Oni mají krásné krabičky, krásně to aranžujou. No já jsem prostě nadšená a určitě to není poslední teda produkt, který jsem si od nich koupila, protože radši budu podporovat je, než nějaký čínský shopy. Tak, jako další tohle jsem vám chtěla ukázat. Tohle je
tak něco krásného. Já se teda musím přesně podívat, jak slečna má ty stránky a hned vám vysvětlím proč. No, protože na stránce mi napsala slečna jedna, která má přímo stránku vlastní The Illustration a no, jako první mi poslala takový jako hezký obrázek, který ještě nebyl takhle vystínovaný. A mě to dojalo, protože jsem samozřejmě hned poznala naší Janíčku a mě. A ona teda takhle nádherně kreslí a namalovala nás dvě a no, já na to nemám ani slov. Setkali jsme se v centru, protože říkala, že mi chce něco předat a předala mi tenhle ten obrázek a já jí teda hrozně moc děkuju. Je strašně šikovná, koukala jsem i na její další obrázky, který má. No a najdete ji teda jako The Illustration a přímo jako její jméno, který nevím teda, jestli je dobrý tady takhle říkat, ale kdybyste ji chtěli třeba oslovit, aby vás namalovala, to si myslím, že není od věci, tak na Facebooku jako Denisa D. Sovková. D.E.E. Sovková. Denisko, děkujeme. Moc si toho vážíme a s Janíčkou se ho necháme teda zasklít. Já ho určitě budu mít nějaký čas doma u mě v šatně a potom třeba ho Janíčce půjčím a pak ho zase seberu a budeme si to takhle jako točit. Ale prostě Denisko, děkujeme. Je krásný. Jako fakt je krásný. Já bych chtěla taky umět malovat. No jo, no. Ne, je nádherný. Já prostě jako nemám co víc, bych na to řekla, protože je úžasný, že někdo nás třeba jako sleduje a přesně nás zná a namaluje Janíčce barevný šaty a mě ty džíny a tričko a prostě to vnímá, mám tam ten klobouk, no, jsem dojatá, no. Co víc na to nemám co říct. No a jako další produkt, který mi přišel, to bylo docela zajímavý, protože mi jedna slečna napsala na stránkách, že by mi chtěla poslat dárek a jestli bych jí mohla dát adresu. A říkám, ježiš, dárek, jako co mě si kdo chce poslat, jo. No takže mi přišlo takhle jako bílá krabička. A já jsem si říkala, ježiš, to bude asi u nich nějaký krém možná, nebo něco takového. No není to krém. Je to, já vůbec nevím, jestli vám to mám říct, jo, ale tak jako jsme dospělí, proč ne. No prostě slečna z jednoho erotického e-shopu. Takhle se jmenuje, takhle je ten název Whoop-dee-do, asi nějak takhle. Asi je najdete i na Instagramu, popravdě jsem se potom jako moc nepídila a slečna je moc příjemná. No poslala mi, milá Jeni, posíláme malé potěšení. Venušiny kuličky. Takže ještě jednou teda ten e-shop, jak přesně mají, vám řeknu, třeba si budete chtít někdo něco objednat, jako proč ne? A je to teda, oni mají Instagram, www.hoopdedo.cz a na Facebooku jsou ježišmarja, já jsem prostě jako, já tady to vidím, whoopdedo.me www. Podtočka, takhle vám to ukážu. Já jsem teda přemýšlela, jestli vám to vůbec mám ukazovat, ale co. Třeba se vám tam něco bude líbit, nebo to ukážete manželovi, co jste vdaný, nebo partnerovi, ty, co jste zadaný. No a vám tam něco hezkýho koupí. Proč ne? Tak. Já vím, že si teď asi říkáte, že jsem se zbláznila a že se během natáčení převlíkám. No ono to tak úplně není, protože já jsem včera pro vás natočila video s tím, že jsem v půlce prostě to vypla, šla jsem něco udělat a pak jsem ho dotáčela. Nevím, něco jsem zase zmáčkla. Já nejsem prostě technický typ. Něco jsem zmáčkla na tom foťáku a prostě ten konec tam vůbec nebyl. No takže druhý den to natáčím znova, no alespoň jako dneska nemám tak jako bad hair day, jako jsem měla včera. A ten poslední produkt, který jsem vám chtěla ukázat, který jsem si teda koupila minulý měsíci, je tenhle přírodní kokosový olej od značky Bowery. Najdete je na www.bowery.cz, určitě na konci bude i fotečka, přímo s webovými stránkama a je to takový malinký vonavý zázrak. Já jsem tak mazací typ, to víte. No to zní jako blbě, řeknu mazací typ, to jako když se každý večer namažu, ale tak to teda není. Ale prostě ráda se mažu různýma olejema ve sprše, jak už jsem v některých videích říkala, tak prostě ještě vlhká pokožka, natřít se olejčkem, pak jenom vklepat ručník a vaše pokožka je krásně vláčná.
Ona fakt spousta lidí říká, že mám krásně jemnou kůži, ale je to jenom tou péčí o ní, protože já si každý večer drbu pleť, drbu tělo takovou tou masážní rukavicí, odstraním prostě starou kůži a potom se celá natřu. Tak, tenhle ten, jak jsem teda říkala, je mandlový. Ta vůně je neskutečná, to je škoda, že nemůžete to přes tu obrazovku cítit, ale jako opravdu mandle a je to přírodní olej. Takže takhle to vyteklo, se hezky namažu. Úžasný. Tak jo, takže to by bylo asi pro dnešek všechno. A pak už jsem si koupila jenom pár maličkostí a v Londýně jsme nakupovali teda hlavně jídlo, protože my máme s Jeničkou stále hlad. A teď nevím, jestli jsem to náhodou už neříkala včera, jo, na tom videu, který už je sestříhaný. No, když tak to tam budete mít dvakrát, prostě rádi jíme. A já se teda s váma loučím a příští měsíce zase přihlásím. Zajímalo by mě, jestli vás vůbec tyhle moje videa zajímají. Zajímají. Já vždycky v každém videu mám nějaký slovo, který jako nejvíc používám. Tentokrát je to zajímavý. A no prostě děkujeme vám za každý like, za každý komentář, protože aby jsme aspoň věděli, jestli vás to třeba vůbec zajímá. Tak jo, mějte se krásně a venku je nádherně, tak já už se těším, až vyběhnu ven a budu se opalovat, protože jako moje barvička vypadá, jak vypadá. Mějte se krásně. Ahoj.